Zajímá vás, kudy vede cesta do velkých a respektovaných médií? Právě jste našli její začátek. Jsem Alice Kavková a v tomhle videokurzu vám vysvětlím, jak můžete dostat vaše téma, značku či firmu do médií, která zná každý, včetně vaší sousedky. Český rozhlas, Česká televize, DVTV, Respekt, Lidové noviny a další. Prozradím vám, co přesně dělat i nedělat a proč. Naučím vás rozumět novinářům i médiím obecně. Dám vám použitelný návod, jak je správně oslovit a jak se pak i perfektně připravit na rozhovor do tisku, rádia nebo televize. Ostatně v televizi jsem dlouhá léta pracovala a vím, jak funguje. Tohle všechno a mnohem víc teď budete vědět i vy. Nebudu před váma nic tajit. Dohazování klientů do médií mě neživí. A navíc věřím, že z otevřeného sdílení zkušeností nakonec těží všichni. Média, firmy i veřejnost. Taky vás nebudu nudit teoretickými poučkami a rozhodně vám nebudu slibovat zázraky přes noc nebo dokonce bez práce. Nabízím vám jen ryzí, neředěné know-how a praktické postupy, které fungují mně i dalším profesionálům v mém okolí. Jsem Alice Kavková a tohle je můj mistrovský videokurs o cestě do médií.